Adonai Echa Baruch Shem Kevod Mahuto Leolam Faed Shama thank you.
Z hlediska prózy je těžko dokázat existenci hodnot na fyzicky i psychicky zakrmeném občanovi. Dík konvencím a institucím i vzdělání je všechno ve zdánlivém klidu a pořádku a souladu. Plodný nepokoj je zašalován prkny s nápisy co tě nepálí, nehas. Pro jedno kvítí, slunce nesvítí a nečurejme proti větru. Ale žádný člověk se nemůže ubránit tahu směrem k hodnotám, když jej vezme osud pořádně do pařádu. A tak skoro na každém občanovi můžeme dokázat lidskou tonáž v tom momentě, kdy začíná být vykolejen, začíná ztroskotávat, jistoty jeho počnou být rozvyklány a on, ač nechtěl, je často proti své vůli poctěn, aby se morální situací protikladu podyčtil bez vlivu nebo s vlivem facky. A se sestupem počínajícího hrdiny je poschováno i prostředí, i jazyk ke své podstatě. A on má možnost, zachce-li se mu, nahmatat svoje dno. Na své kůži pocítit ten hmatový prožitek svého, tedy lidského pádu a zoufání. Je potom někde místo, kde si na smetišti epochy, kde se člověk uvědomí na počátku jeho vstupu do světa jevů, byla jistá kolíbka a před ním je pohyblivá rakev, do které jistě jednou spadne. A že mezi těmito dvěma nádobami je napruta struna, na kterou každý si musí zahrát tu svoji romanci. Tady je to místo podivuhodných setkání. Místo, o kterém každý občan věděl, na které však byl marně upozorňován. Osudné místo, které však teprve cestou svého sestupu člověk prožil a zažil, a tedy teprve stvořil. Správné poučení skoro vždycky přichází pozdě, ale cestou zdánlivým směrem dolů okřály a nastartovaly hodnoty, teprve zážitkem pádů se tyto hodnoty staly užitečnými, jedlými, konkrétními. Bohumil Hrabal. Leaving a baby with something I call a wheel.
said, hey, hey, baby. Said that, oh, no. That love didn't leave me, hey. That never went in the easy. Now I'm heavenly, say. Thank you.
Thank you.